Tak co, Láďo, slyšíme se? Slyšíme se. Tak to je pro dnešek aspoň jedna dobrá zpráva. V tom případě vítám všech naše diváky, kteří se nás udělali čas. Jsme rádi, že jste dorazili. Bohužel jsme museli náš harmonogram trošičku upravit na základě toho, že to úplně nevyšlo z CZ do Talík. Tam už bohužel ty zápasy byly nějak odehrané nebo se budou odehrát. Vůbec teď nevím. Každopádně našli jsme si něco trošičku jiného, aby to bylo zajímavější, nebo aby jsme se pořád věnovali té československé scéně, tak jsme zvolili trošičku netradiční postup, a to je, že budeme streamovat a komentovat Raidovce aka Futile, což je... já nevím, jestli mám říct, že to je nová vycházející hvězda, spíš je to zase sestava, která se dává po nějaký době dohromady, došlo tam určitě k nějakým obměnám, má tam v sobě pět silných hráčů, uvidíme, jak jim to bude fungovat. A my dneska jim do toho budeme kecat z té druhé strany, aby to bylo zajímavější, že jo, Láďo? Je to tak. Já bych teda jenom, než se začneme věnovat tomu pikování a banování, tak bych divákům teda přiblížil, že občas se nás někdo zeptá, jestli, nebo který z našich československých týmů je nejlepší, nebo jestli nějaký československý tým má šanci kvalifikovat se na International. Já si myslím, že tohle bude pro nás zajímavý takový experiment a pro vás zároveň zajímavá ochutnávka toho, co československá scéna taky může nabídnout, protože ta sestava je složená samozřejmě ze známých lidí, z jedných z nejlepších, který naše scéna vůbec má. Spousta těch lidí už spolu navzájem hrála, takže už se i znají dobře. A já sám jsem na to zvědavý a jsem rád, že jsme dostali tuhle tu příležitost a že teda Raid nám vyhověl v tom, že nás nechal streamovat tyhle ty jejich skrimy. Ta sestava teda se skládá z Kranicha, Týpka, Raida, je tam Zero a je tam Kuře. Já jsem maličko překvapený, nebo ani ne asi tolik, že na té pozici kapitána, toho, kdo pikuje, Kranich. Nakonec jsem to vzal zpátky, protože samozřejmě Kranich si myslím, že chce mít poslední slovo, nebo že prostě chce mít asi to nějak pod kontrolou. A možná, že by se trošku bál nechat v tom Raida samotného, protože Raid má občas tendenci pikovat divoký věci, ale tak věřím tomu, že oni se tam spolu hodně radí a že do toho piku ve skutečnosti mluví všech pět těch lidí. Tam je hlavně došlo k jedný fakt zajímavý změně a většina z vás, co trošičku sleduje tu naší scénu, ví, že Kranich je prostě midlař. Nebo v Dotě dvojice je známý především jakoby na pozici midl. On dřív historicky hrál supporty, hrál je velice pěkně, pak přešel na midl. On sám jakoby to kolikrát komentoval s tím, že na pozici midlaře má on sám pocit v tom, že může tu hru hodně ovlivnit a že má na ní velký impact. Což je pochopitelný a je pravda, že v případě, že chcete na tu hru mít co největší kontrolu, tak je dobrý hrát ty midlaře. Je to určitě jakoby, z tohohle pohledu je to jakoby zajímavější. Nicméně supporti v kombinaci s tím, když ještě supporta hraje kapitán, je ideální kombinace v tom, že support má většinou o něco jakoby lepší přehled na té mapě, protože se nemusí tolik věnovat lázitingu například, má jakoby určitý věci, které musí dělat v určitý čas a celkově jakoby má větší přehled o tom, co se tam děje, nebo má možnost ho mít. Já, když jsem se dozvěděl to, že Kranich přesedl zpátky na svoji starou roli, tak jsem se skutečně těšil tomu, že jsem chtěl vidět jakoby nějaký zajímavý zápas. A sám jsem zvědav, jako jak to bude vypadat, protože ten potenciál, který tam Kranich má, je určitě velký. A potenciál všech těch hráčů je enormní. Jako jsou to všechno prostě výborní hráči, kteří mají hodně zkušeností. Má tam vlastně v týmu dva mladší talenty, to je především Týpek a Zero, ale to taky nejsou žádný nováčci. To už jsou taky lidi, kteří už mají něco za sebou. Ale uvidíme, jak jim to bude fungovat a jestli tam přijde taková ta alchymie a budou se jakoby navzájem doplňovat. Je mi akorát trošku líto teda, že to jsou v úvozovkách pouze skrimy, ale zase aspoň tím se můžeme těšit na trošičku zajímavější věci, protože v úvozovkách o nic nejde, takže tam budou třeba i nějaké experimentální piky. Zatím nejsem tak šokovaný těma hrdinama, co pikou Raidovce. Já nevím, jestli si teďka po očku sledoval ten průběh toho těch piků a banu, nebo ne. Je tam na straně teda Raidovců Axa a Razor.
Co já si pamatuju, tak zrovna tyhle dva hrdinové byly jejich populární v té jejich poslední sestavě známý. Naproti tomu soupeř si vzal Skyward Mage s Viperem. Ten Viper, já začínám mít trošičku pocit, nebo často ho vídáme proti tomu Axemu. Nevím, jestli úmyslně ty týmy z toho berou proti tomu Axemu. My jsme viděli, co to bylo za hru teďka nedávno. Bylo finále to byly Virtus Nipka Pro proti Virtus Nipka. Pro. Jo, jo. Kde jsme měli možnost názorně sledovat, co se stane, když v tom fightu ten Viper kontroluje toho Axeho, tak ten tam chudák toho moc nezmůže. Já jsem teďka zvědavej, co přijde. To přijde hlavně za supporty ze strany raidovců, protože to nám trošičku naznačí, jak moc aktivně nebo neaktivně budou chtít hrát, ale vzhledem k těm povahám těch hráčů si myslím, že to pasivní farmení asi nebude jejich káva. No, já si nejsem úplně jistý, já si myslím, že třeba Zero je spíš jeden z těch lidí, který to má jakoby mechanicky naučený, takže v určitou minutu chceš mít nějaký item a že on tomuhle tíhne trošku víc. Nevím, jak to funguje teď v rámci jakoby celého týmu, tam ty role můžou být trošku pomíchaný a ty priority se samozřejmě dávají najednou jinam, jo? Je to záleží, co prostě řekne ta hlavní hlava. V tuhle chvíli nevím, jestli je ten commander raid, jestli je to Crack, nebo jestli to je někdo úplně jiný, protože jsem ještě jakoby na žádnej raidu stream nějak extra nekoukal v tuhle tu chvíli, ale aspoň tohle bude pro mě nějaký překvapení. Ale máš pravdu, že asi Kranich třeba bude tlačit k tomu, aby ta hra byla trošku akčnější. Ale třeba ne, no. Já si myslím, že i raid je hodně velký hecíř v tomhle ohledu. Ale to se záleží, co bude za hrdinu, já jsem fakt zvědavý. A co, víme vůbec, co Raid hraje teď za pozici? Já myslím, já že si myslím, že Raid, já si myslím, že Raid tak kuře budou supporti. Ale ne. Chci. Support by měl hrát Kranich. To jsem jako, já jsem měl puštěný chvíli jakoby Raidu stream, abych se podíval, kdo tam právě že hraje nedávno. A mám pocit, jakoby, že Kranich teda tam přišel jakoby, na pozici supporta. Možná, že to byla jenom nějaká jedna hra, jsem to měl fakt chvilku. Takže myslím si, že supporti by měli být Kuře a Kranich, o to se brzy dozvíme, ale kdo tam bude farmit? Jako týpek je historicky midlář, těch midlařů je tady mraky zrovna. Zero je taky midlař, ale myslím si, že Zerovi bude slušit docela pěkně i ta klasická carry role a raid jakoby exceloval historicky i na offlinkách, takže já si myslím, že z tohohle pohledu by to mohlo jakoby vypadat právě takhle. Asi máš pravdu, já jsem zapomněl, že jsme se o tom ještě nedávno bavili, vlastně, že Kranich se vrací na tu roli supporta. A já jsem říkal, že bych chtěl vidět po dlouhé době Kranichova Sand Kinga. On měl vyhlášenýho Sand Kinga. Je pravda, no. Bohužel tuhle hru asi neuvidíme. Hlavně máš i pravdu v tom, že raidově si myslím, že spousta těch hrdinů, co se hraje na offlince, sedí. Dá se tam například zahrát ten Axe, což je jeho oblíbený hrdina. A ani by mi nevadilo, kdyby revivenul třeba Timbersola, který ho taky často hrál ještě v dobách, kdy s ním hrával Vlado. Ale já si myslím, že oni ho hráli i dlouho už tu chvíli, co jsem moc nehrál, právě kvůli tomu, že to hrál Vlado, který jako zase s ním byl taky dost jako nepříjemný, takže to si myslím, že už byl spíš takový signature pick Vlada, než že by úplně seděl tomu týmu jako takovýmu. Ale třeba se přesvědčíme o opaku. Petrider, OK. Ještě nám tu chybí ten jeden support, no to jsem sám teda zvědavý, jak to bude nakonec vypadat. Jinak, co se týče Vipera, tak toho vydáme v poslední době docela dost, ale já mám pocit, že ten hrdina už taky trošičku jakoby přežívá tu dobu a že už aspoň v těch hrách, co my jsme viděli v poslední době, tak nikdy nějak extra neexceloval. A nehledně na to, kdo ho hrál, tak ano, ten Viper, on má svoje plusy, většinou přinese nějaký to meka. Teď už jsem rád, že třeba v posledních hrách to nebylo vždycky to meka, ale že se šlo rovnou po tom Aghanimu, aby začal dělat nějaký damage. Což mi u něj mnohem sedí víc, protože ještě to, jak došlo vlastně k změně, že meka je teď mega drahý na manu, tak pro hrdiny jako je Viper je to vždycky totální osina v zadku. Takže já jsem rád, že Viper se z tohohle pohledu trošičku jakoby přesměroval zpátky k té pozici dělání damage. Na druhou stranu ale
já nevím, jestli si to vzpomínáš, ale není to zas tak dlouho, co jsme koukali třeba, jak ho hrál Dendy. A oba jsme si tady úplně, nám ho bylo líto, protože my víme, že Dendy je třeba hráč s tak ohromným potenciálem, kde když dostaneš Vipera, tak to najednou zabiješ. A teď to není, neberte to tak, že ten hrdina je špatný, ale když máte hráče, jako je třeba právě Dendy, nebo jako je Kranich, nebo i samozřejmě mnoho jiných hráčů, kteří Dire jsou team pick. schopní maximálně utilizovat ty hrdiny, tak s Viperem narážíte na ability, který má. Tam už prostě přesto nejede vlak, tam už je to jenom o nějakém decision makingu v rámci toho, na koho klikáte pravým. Za to, když máte Puka, když máte Storma, když máte cokoliv jiného, co má víc těch abilit na midu, tak najednou je tam se otevírají prostě ty možnosti, 10 seconds co můžete remaining. všechno s tím hrdinou dělat. Jinou úkra, třeba. Five Viper je seconds pořád, remaining. nebo myslím si, že Viper nejlíp vystihuje ten pojem Flying Fortress. On je opravdu 10 hrdina, seconds který remaining. má problémy s tou mobilitou, je pomalej, je 5 pasivní seconds většinu té remaining. hry, protože buď musí farmit, nebo když už někam naportí a tu akci mu nikdo nezačne, tak on je tam takový plonkový. A moc ani nesedí asi do toho současného metagameu, kde většinou ty týmy radši jsou agresivní, kde chtějí prostě gangovat, kde chtějí bořit věže a ten Viper mívá občas problém. A dostal jsem, pardon, že ti to skáču, dostal jsem info od diváků, teda že Jinx God, po kterém jsem si myslel, že se 10 skrývá seconds nějaký remaining. altnik Zera, tak Zero není, protože Zero nehraje, jelikož má 5 zlomenou seconds ruku. remaining. Aha. Takže nevím, jestli tohle je přímo nick Reserve nějakého nového time. človíčka, který je třeba, mě ten nick není nějak extra povědomý, možná jsem ho někdy zahlíd, ale nevím, kdo se pod ním skrývá. Každopádně 10 omlouváme se za seconds mystifikaci remaining. Zera, teda dneska neuvidíme. A teď to přišlo. Rozdělení rolí. Oh. Mega. Oh, ta Krejt se vrací na Kari. A počkej, oni to úplně proházeli zase. Je to tak? No, ale ono to vypadá, že oni budou mít 4 core a jenom jednoho supporta. Já si myslím, že Ne, tam jeden z nich bude muset, jakoby, ta lina, když ji budeš dlouho jakoby takhle ubíjet, tak se úplně ztrácí, mám pocit, takže tam bude muset být ještě jeden hrdina, který aspoň trošičku pomůže, ale já třeba si máš myslím, že to pravdu. klidně může dělat ten džunglící Axe, nebo možná džungli Batrider a Axe půjde na offlinku, ale ať tak nebo tak, tak ten jungler určitě může lině pomoct s těma Vardama nebo Smokama, 10 seconds a remaining. aby jí teda úplně nevyždímali. Zajímavý peky na obou stranách, 5 já jsem seconds chtěl mluvit remaining. teda hlavně o tom, co mají Elysium Gaming napikováno, protože jsem rád, že uvidíme toho Tuska, já jsem o tom mluvil, ono už je to poměrně dlouho, když jsme sledovali Basically Unknown, protože ten tým je známý tím, že má spoustu pocket strategií postavených kolem Tuska a oni ho hrozně vyzdvihují, toho hrdinu. A já, když jsem četl ten rozhovor s jejich kapitánem, tak jsem mu dával ve spoustě věcí za pravdu a říkal jsem si, že je zvláštní, že víc týmů neexperimentuje právě s Tuskem. Myslím si, že ten potenciál je obrovský a právě čekám, že třeba týmy jako Basically Unknown, který už se dneska dostávají i na ty Tier 1 turnaje, ukážou světu Tuska, že ten hrdina bude trošku víc respektovaný, trošku víc pikovaný. Na druhé straně, nebo dobře, abych teda shrnul ten pik, předpokládám, že Skywrath Mage a Phoenix budou teda duo supportů. Dovedu si i představit, že s těma nebo s těma hrdinama, co mají, tak půjdou agresivní trojlinku a nechají nějaký to míličko farmit na lehký, protože nejspíš očekávají, že tam bude Axe. Možná, že by se... No, chceš mít proti Axiomu mílíčko? Jako nechat ho tam samotný? To A bys tak mu. hlavně, jaká je jiná varianta, víš co, protože pak by tam taky mohl potkat solo Betrayera a to nevím, jestli není to samý bledě Nejhorší. modrým. Myslím Ať si, že tak tam budou nebo muset tak, zůstat dva. tak víš co, oni to můžou pojmout tak, že jdou challengeovat, předpokládají, že tu těžkou linku si vyhrajou a třeba toho hrdinu jednoho na lehkou pošlou jenom, aby sbíral XP. Tusk si myslím, že nebude potřebovat za stolik těch itemů. Ale Tusk má z první botu. Oni budou chtít být velice rychle mobilní a budou chtít hned ze začátku být agresivní, takže Ale možná, uvidíme. že zatím to trošku vypadá, že půjdou dvojlinky dole, teda Skywrath Mage a běží za ním Slardar.
Nahoru jde Tusk s tou botou, jak ty jsi řekla, je On tam bude běhat, Phoenix. to nebude dvojlinka, on bude prostě Oni mají rozběhat. oba botu, já si myslím, že oni... Ale oni si musí uvědomovat to, co mají napikovaný Kranichovci, že naznačuje, že tam bude jeden primary support a bude tam jungler, takže oni předpokládají, že potkají jakoby dvojlinku proti dvojlince a že budou mít výhodu teda na té spodní lince. Což si myslím, že je fajn a vzhledem k tomu, že i Tusk, i Fénix mají botu, tak není vyloučeno, že třeba zkusí zabrousit do toho lesa a najít tam toho Axeho právě. Podívejme se teda ještě na ty linky, abych to ukázal i divákům. Betrayder teda za raidovce je na těžký, na midu je týpek s Razorem, v lese je Kranich s Axem, na lehký supportí kuře s Linou, Rejďáka a jeho Meruzu. A na druhé straně už jsme to víceméně probrali. Tam teda Tusk vypadá, že bude roamovat, začíná zatím na těžký lince s Fénixem. Na midu vidíme Vipera a dvojlinka s Lardar a Skyvrat na lehký za Elysium Gaming. Teďka se v lese teda potká Tusk s Linou a s tím Axem, zahlídnul, myslím si, i toho Axeho, ale ono jim musí být víceméně jasné, jak ty linky budou postavený. Zatím teda Tusk kontroluje tu runu a tak nějak pobíhá, vybírá si linku, kam by mohl jít se podívat. Mezitímco na té těžký zůstal solo ten Fénix. Nejsem si úplně jistý, jestli se jim nevyplatí teď přece jenom stát ve dvou na té lince a sbírat expy. Nebo když už roamovat, tak proč neběhat za tím Axem v lese a nekrást mu XP? Já si myslím, že tam je spíš nebezpečný to, že zatím ještě toho Fenixe nevyhání. Já mám pocit, že ta Medusa by se s ní nemusela úplně hezky poradit. Tusk tam trošičku agresivně vyjíždí. Okay, ten se tý boty nebojí, ale nevím, jestli mu to stálo úplně za to. O! Škoda, že netrefil tu Linu, myslím ale si, on že je to tam byl zajímavý seklej, target. Raid tam je seklej a Raid jde poměrně rychle dolů, tenhle by mohlo vyjít. Má na sobě ještě to pálení, přeletí ho ten Fénix, dá jeden hit, uvidíme, jestli to bude stačit. Nakonec Kuře si vzal to Fibíčko právě na tom Fénixovi a nakonec zabili i toho Tuska. Raid přežil díky tomu štítku. On si dokonce ho stihnul vzít dvojkovej, takže si to pojistil. Musím říct, perfektně zahráno teďka ze strany Raidovců, obzvlášť od Kuřete, který udržel teda chladnou hlavu a neustále tam fokusoval toho Fénixe. Tam Tohle trošičku to... ten Tuskar zaváhal, tam on s tou botou tam mohl jít klidně dál, ale škoda, škoda, mohlo to pro Elysium dopadnout mnohem, mnohem líp. Hlavně kdyby začali hned na začátku, když to chytlo Raida a vykašleli se, myslím si, na kuřet na tu Linu, tak by ho možná opravdu zabili ještě dřív, než by doběh k té věži. Ať tak nebo tak, já jsem po očku sledoval tu dolní linku, tam teda Skyvrat Mage jsem byl překvapený, kolik prostoru kupuje tomu Slardarovi, ale co si budeme povídat, Betraidera to úplně nezastaví. Takže ty se tam tak nějak víceméně oba mají dobře. Problém je, že ta horní linka si myslím, že si těmahle dvouma smrtima trošku zavařila, protože minimálně Raid bude mít, on už má čtvrtý level, Kuře sám má druhý level, takže je na tom obdobně jako soupeř a Kranich v lese má třetí level, takže si myslím, že na zkušenosti teďka budou hodně raidovci Elysium přehrávat. On de facto to rozestavení linek Elysium bylo právě postavený na tom, že budou dominovat ty dvě linky a tohle to ve skutečnosti byla značná výhra pro raidovce. A podívej se, co tam teďka dělají za tou věží. Oni je nechtějí nechat v klidu, všimli si toho, že tam odtahují ty creepy do lesa. Šli je poškádlit, ale myslím si, že by si měli minimálně dávat pozor. Tam Elysium opět trošku zaváhali, protože tam to vypadalo, že se s tím Fenixem úplně nedohodli, protože Tuskar to tam rozjel, ale Fenix tam přišel trošku později a zase to nebylo úplně jistý, jestli do toho chtějí jít, nakonec toho nic nebylo. Hlavně podívej se na to, jak to raid jede. On jede ten defenzivní build klasický, kdy máš ten štítek a masuješ staty, takže on bude relativně tučný a nebude úplně jednoduchý ho zabít. Samozřejmě ano, ten Fénix má možnost to tam nějak ušaškovat, ale bude to prostě vyžadovat hodně času a v případě, že raid se tady bude free farmit, tak ty itemy se prostě pohrnou a bude to jenom horší a horší. Ale to se mi líbí, protože já si myslím, že tohle je linka, která jediná jakoby hrála největší riziko. A tenhle ten pasivní přístup je ve skutečnosti podle mě na místě, protože oni ví, že Kranich teďka má volnou ruku v tom lese, oni ví, že ten Betrayder se nemá úplně mizerně na té spodní lince,
Takže oni čekají na díku od jednoho nebo druhého z těch hrdinů. Teď A pozor na midlu, pozor. protože tam přibíhá Kranich. A uvidíme, jestli nakonec ta koule schovala toho Tuska. To zařvání úplně nevyšlo tak, jak mělo. A Tusk v problémech, ten už se z toho nedostane, protože týpek se o něj postará. Kuře by mohl umřít, nakonec neumře, protože ten Viper nakonec zase byl zabitý tím nasátým Razorem. Další úplně nevyvedený gang, nebo jak se to vezme, oni tam oba ty týmy šli takovou nějakou rotaci. Problém je, že Elysium prohrává ty linky a já jsem chtěl mluvit o tom, že Kranichovci zvolili ten pasivní přístup, aby farmili jak tu Meduzu, tak toho Razora a měli relativně jakoby safe ty hrdiny. A tohle je přesně to, co oni chtějí, aby soupeři nevycházeli ty gengy, aby oni nějakou counter rotací nebo tím vyběhnutím toho Axel z lesa přerušili. Pozor, týpek se tam pere s tím Viperem. Viper vypadá to, že by mohl ještě umřít, protože je tam ta lina. Nakonec Slava stačila. No, to je mraky expů pro kuře. Se na to podívej, najednou je to lina, která má pětku, má botičku, pár ward v inventáři. Ten bude za chvíli nebezpečný, na to, že to je šestá minuta, tak na tom není vůbec špatně. Hlavně oni si museli už všimnout toho, co Raid jde za build a uvědomit si, že ta Meduza se ve dvou bude blbě zabíjet. A tím víceméně i diktujou, nebo Kranichovci sami si určují, kam ten gang přijde, protože teď pozor, Kranich vybíhá zase z lesa. Nechce tam prostě pasivně farmit a stát. Sám se postaral o toho Fénixe, ještě by mohl teoreticky si dojít. Ještě by si mohl možná dojít pro toho Tuska nakonec. Ne, zachránil ten sigil. Deaktivovanou tu bodku. No, ale to je přesně ono, to je to, o čem jsme mluvili. Kranich rozhodně není pasivní farmář, i přesto, že by mohl stát v tom lese a prostě mlátit bezhlavě moby, tak už byl jednou na midlu, už byl na té vrchní lince, postaral se o dva cenný killy a ta hra Elysium se teďka maličko rozpadá. A jak jsem řekl, teď už de facto nemají moc z čeho si vybírat, kam jít ten gang, ten Betrider je pro ně si myslím nezabitelný v tuhle tu chvíli. Teď tam navíc ještě to vypadá, že jim vyfarmíte z taky těch creepů. A ta Meduza taky, takže co oni můžou dělat? Hledat Axel v lese, to mi přijde pošetilý vzhledem k tomu, že už má sedmý level. A nejměkčí target pro ně je v tuhle chvíli ten Razor na midlu, ale pořád je to midlová linka, kam se dobře portí a dobře se tam zachraňují ty hrdinové. No, ale tak Elysium mají v záloze pořád jako Slardara, od kterého bych očekával, že budou chtít díku. Je trošku škoda, že je to víceméně jejich jediný carry a v případě, že by měl Slardar koupit díku a rozběhat to, tak to bude velice risky investice, která se nemusí zaplatit. Dole ale rozjíždí toho Betridera, už tam běží ten Razor a ten Razor Slardar a nestihl to bešnout, takže ještě si tam ten Betrider dělá z nich dobrý den, ale z toho nakonec už nic nebude. A velká, velká škoda, no, tohle by byl celý kill, cenej kill pro ně. Hodně cenej kill. Pozor ještě Vlaštovička, ne, to už nic nedá. Tohle nebyla Vlaštovička, tohle byla Hvězdička. Mrzí mě už jenom pro Elysium Gaming, jak ty si řekl, že ten Slardar, když, ale on není nevypadá, bítka na midu, ale. Oni minuli ty šárdy, ale ještě to tam koulí a zkouší koulet, ale na tu linu to vypadá a tohle nevím, jestli je úplně moudrý, ale ten Viper tam ještě tu linu rozjíždí. Je tam Viper ten minimálně. Já jsem chtěl říct, že Viper by minimálně mohl zabít kuře, nakonec se opět ukázalo, že ten nasátý Razor je moc. Tohle je kvalitní vodňanský kuře, který se nenechá jen tak ničím zahambit. Ještě mezi tím tam přichází Kranich Invizu a ten je taky docela hladový. 17 stovek na účtě. Do té díky to nemá úplně daleko. A Fénix by mohl být v problémech. Je tam kol. No, stihnul ten kol. Je tam a lina. Šup. Rovnou bude pečení. Fénix nedostal teda naději jakkoliv zareagovat na ten kol. Skore máme 9-2 v deváté minutě téhleté hry. Jediný na straně Elysium Gaming, kdo se trochu farmí, je ten Slardar. I když Viper taky něco má, ale já se obávám, že to úplně nebude stačit, protože Kranich se neodvratně blíží té dýce. A jak jsem chtěl říct před chvílí, Slardar nevypadá, že byl díku. Já myslím, že on pojede s první Vanguard. Což není vyloženě špatně, ale oni budou mít problém s tou iniciací. Oni budou spolíhat na Tuska, popřípadě na nějaký ten sprint od Slardara. Teď pozor,
Batrider v kanále má nějaký nesnáze, protože neměl Firefly, soupeř si ho tam našel, takže alespoň tenhle ten drobný kill útěchy pro Elysium. Oh, týpek! Tak tohle je smutný. Když už jsme u těch killů útěchy. Ale nejhorší je, že podívej, kolik energie a času do toho soupeři investují. Oni ve skutečnosti ve třech běhají ve svém lese, aby zabili Batridera, který je na offlince, a pak ještě odevzdají jednou ze svých core hrdinů. Zatímco Axe v lese koupil Deku a má teda botu samozřejmě. Raid se absolutně free farmí. Týpek na midlu víceméně taky, on jako až na těch pár nesnází tam prostě stojí, poctivě sbírá. A pozor na to, nesmouku, tam přichází ještě raidovci, je tam ten Kranich už s tou díkou. Na midlu Kranich čeká na tu díku, já si myslím, že nebude muset čekat dlouho, protože ten Viper, i když ne, popojel na kraj toho klifu a to je pro něj konečná samozřejmě. Takže bez většího vzrušení si tam teďka raidovci došli pro další cenný kill. A to je přesně ono, že i přesto, že v té tabulce last hitů ten Viper je poměrně a pozor dole, Batrider se dostává do problému, přišel tam ještě slova, tahle holubička bude stačit! Takže Batridera ukořistil aspoň jeden kill, tam ta spodní linka si sebrala, tohle to pomůže minimálně tomu Slarderovi, teď už má na ten Vanguard, ale já si pořád myslím, že oni bez té díky budou úplně bez zubí. Hra se nám přehoupla přes 10. minutu, takže nevím, jestli ty si dostal tu příležitost, ale mohlo by si divákům ukázat grafy. Radiant's middle tower is under attack. Nebo taky ne. Každopádně raidovci si dál budujou poměrně zajímavý náskok. Hlavně teda díky raidovi, který ho už soupeř absolutně opustil na té lince. Mm-hmm. On tam vytlačil teda tu věž a začíná poměrně jednoznačně kralovat tý tabulce toho networku. No, když zatím je tam druhej. Spolu se Slarderem, já jsem tam teďka na to kouknul a všiml jsem si, že Slarder bude zřele vysoko. Pomohl ten kill, ale podívejme se teda rychlosti na ty grafy. Přes skoro 5000 tam mají výhodu raidovci v tuhle tu chvíli a na zkušenosti je to taky 5000, takže každý kill, který se Elysium teď podaří ukořistit, bude hodně cenný. A dole pozor, už skáče. Pozor, na spodní lince gank na Slardera, je tam i Lina. Lina má taky díku, no to je neuvěřitelné. My jsme se bavili o tom, jak budou tu Linu vysávat, když bude supportit sama. A ona má v 11. minutě díku. Zatím teda je to skóre 1:1, protože se Elysium podařilo zabít Kranicha, ale týpek si dojde samozřejmě pro ten kill na... O, pozor, věžka se ještě postarala o kill na Batriderovi, takže nakonec skóre 2:3 a myslím si, že z tohohle by Elysium měli vytěžit víc vzhledem k tomu, že byli v deficitu a Dota je poměrně neúprostná teď k těm, co vítězí. To není to tak dramatický, já na to koukám, ta rekapitulace, ano, vydělali na tom o pár goldů víc, ale není to zas tak hodně, jo, ono jde asi o to, kolik ve finále tam jakoby ztratili raidovci, ale tohle byla teprve první akce, která se v úzovkách raidovců nevyplatila a doplatili na ní. Musím tam vyzvihnout ten play toho Fénixe, který tu situaci víceméně zachránil. Týpek na midu by se mohl dostat do problému, přichází tam port už od kuřete. Nic z toho nakonec nebude. Ale možná, že by raidovci chtěli vytáhnout ještě z drápky, protože už tam zase je Prince Bajaja na bílém koni. Mě dost zaskočil Slardar, protože on měl 2000 na kontě a rozhodl se, že pojede Shadowblade, takže nakonec a ani jedna z těch mých predikcí se nevyplní, nebude to ani DK, ani Vanguard. Bude to starý, dobrý Shadowblade a hodně progresivní build. Ono, není to vyloženě, teď by mohl mít ale Slardar problém, protože už mu tam ve smouku běží Lina s Axem po lese. Lina a má ulti ready. A má i ready i Axe, je tam navíc Batrider, tohle je absolutní konečná pro toho Slardera. Zase, tady mi trošičku chybí ten map awareness, protože oni vidí Meduzu, oni vidí Razora a dole je vytažený. A pozor na midu, týpek se dostává do problému, tam ho rozjeli, už tam má účko na hlavě, z tohohle se nedostane, ale teď Elysium utíkají a zpátky. Už tam přišel Ray Trace, tam pouští účko, ale vypadá to, že nikoho tam nezastal Vipera na chvíli, ale z toho nakonec nic nebude, protože tam Raid nemá žádný follow-up. Oni měli dobře pokrytou tu ústupovou cestu tím sigilem, takže i kdyby tam portil někdo jiný, tak by bylo náročný přes ten sigil tam chaseovat ty hrdiny. Každopádně... Ne, on to ani nestačil koupit, tyjo. Chudák Slardar, já si myslím, že on by si teď měl dát pozor, rychle dodělat ten Shadowblade, který má rozjetý a potom se prostě začít už zapouvat do těchto těch hromadných bitev.
Ale pozor, tam už se ho zase chystají, ten Betrider sice ještě nemá díko, ale už tam jde Prince Bajaja, který má tu líku připravenou, je tam ten kol, skáčí na Slardela, navazuje tam ještě účko od Betridera, táhnul tím ohněm, ale má ještě odsadu životu, má Skun styky, tam má přišel. Styk, teď to styknul a dokonce si na chviličku dal ten invis. Vypadá to, že to hezky zahraný, teď by potřeboval se zbavit toho Vipera, problém je teda toho Betridera, problém je, že za lesem už stál kuře, takže ale zase... pozor, na midu už to tam zase rozjíždí, týpek tam vysál někoho, ještě tam ztratili toho Raida, týpek tam nahání Fénixe, ten by mohl padnout, je tam nakonec ten jeden bleščík, ještě tam nahání Skyvrata. Oj, z tohohle už se ani nedostane, že je to double kill pro týpka, ten se toho nebojí, ještě tam rozjíždí toho Vipera, přišel mu tam kuře, ten už tam pálí účko, stun už není, Viper má pasivku aspoň na dvojice, takže tohle mu hraje do karet, ale týpek je neúprostný a jde rychle, už se mu otočil ten plasma field a je to tam, full house. Full house v 15. minutě a z toho Razor se dává ultra kill. Je to týpek, no. Jasně, je to... Je to, je to docela týpek. On stihnul díky téhle akci dodělat celý Aghanem v 15. minutě s tou fázovkou, to je a 13. level k tomu. To je poměrně solidní start pro Razora na midlu. Naproti tomu chudák, pozor, teďka tam se snaží Tusk dodělávat tu věž, ale Kranich si ho všimnul. Navíc tam lítá ve Firefly ten Betrider. Betrider naštěstí nemá moc many, takže ten toho asi příliš mnoho tam nezvládne. Teď Kranich chtěl zkusit last hitnout tu věž, úplně mu to nevyšlo. A oni to zkusí strestat a podaří se jim to. Hezký Valorous Punch nakonec. Odletěl do vesmíru a už se nevrátil. Nevím, kde je chudák Slardar, ten se snaží dodělat ten Shadowblade. Ty víš, co je smutný, že on už mohl mít tu díku, podle mě. On mohl mít díku, no jasně. Kterou by mohl prostě... A dole se dostává Viper do problému a kuře ten nešetří tu lagunu, to se mi líbí, Rozdává damage, jen to mlaskne. Týpek nás přesvědčuje o tom, že to je skutečně týpek, takže tam rozdává taky damage všude kolem, kudy chodí. Raid, ten si hraje svůj single player, to se mi taky líbí, ten jakoby dělá to svoje a jistý, kdyby náhodou to jeho kámoši Orex Stanley, tak on to jistí, tyjo. Takže je to všechno v pořádku, jde to podle plánu. Mně se líbí i ten build, který Raid jede, protože tohle, díky tomuhle tomu maximálně může utilizovat tu svoji abandonnutou roli na té mapě, může rychle farmit les ty linky, a zároveň má nějaký teda self heal. A kdyby se náhodou dostal do akce, tak co si budeme povídat, ta momka, pokud tě zrovna teda nefokusuje soupeř, není špatný item na damage. Tak zvlášť jakoby v kombinaci s tím účkem, on to tam rozdá dost a tam je nějaká potička v lese, nahoře u Secret Shopu, už tam skáče Axe, dává kol na Skyvrata, Skyvrat se snaží ještě utíct, ale sekera mu rozpůlila hlavinku, takže tohleto kuře jde do grilu. No, oni mají, nevím jestli je to smůla, nebo jestli je to dobře zahráno od Kranichovců, ale oni se dostávají do takových zvláštních situací, kde to skoro vypadá, že by tam mohly být čtyři, teď myslím tým Elysium, ale než se stihnou skumulovat, tak Kranichovci vyberou jednoho hrdinu a potom už se ta akce víceméně rozsejpá jim pod rukama. Já si myslím, že tady je Kranichovci, pomlčka Raidovci, významně přehrávají, takže... Tady spíš jakoby vidím, že na straně Raidovců tam je trošičku prostě lepší rozpoložení a i ten timing je tam na všechno lepší. A co si budeme povídat, toho prostoru, který tam ty supporti, nebo supporti kuře s Kranichem udělali, je mega. Týpek si vyhrál middle, měl tam prostě víc lázitů, dole ten Betrider na tom nebyl špatně v tu chvíli, když hrozil jakýkoliv průser v úvozovkách, tak prostě šel do lesa, tam farmil, oni na to museli nějak reagovat, takže já mám pocit, že v tuhle tu chvíli je prostě Raidovci přehrávají. Já jsem možná Tuskovi křivdil, vypadá to, že nakonec Fénix měl být ten core hrdina, on taky udělal meka a urnu a Tusk měl být nejspíš ten roam a to by odpovídalo tomu, co na začátku oba dělali, ale pořád oni mám strach, protože oni popravdě nemají ani žádný pořádný carry. Teď pozor, Slardar by mohl využít svůj nově zakoupený Shadowblade. Hezky zahraný, nakonec si vybere kuře sám. Nedal mu moc příležitost nějak zareagovat. Alespoň jednou teda uvidíme zužitkovaný ten Shadowblade. Já jsem chtěl říct, že Elysium by mohl chybět nějaký ten true carry, který by
si poradil s těma tlustýma targetama, protože co si budeme povídat, ty core hrdinové na straně raidovců jsou všichni šíleně tlustý, prostě ta meduza bude nezabitelná, navíc bude stát vzadu ten Razor jakby smet a vepředu mezi nima bude pobíhat ten Axe, který už má svoje ozory. Na to na midu sám rozjíždí akce? Na midlu velká akce, podvěží dokonce, já jsem překvapený, jak hluboko si troufli Elysium divenout. A když věděli, že raidovci to nejspíš budou bránit a mají u sebe porty, teď to draze zaplatí, první by mohl být, nebo druhý by mohl být ten Viper po Tuskovi. Týpek si pro něj jde dost jednoznačně, kdo tam zůstal, je tam Skywrath Mage a Phoenix teda u nich v lese. Teď tam teda našli i toho Slardera, myslím si, že by tam neměli už se zdržovat a prostě by měli začít utíkat, už si jich všiml kuře. A signalizuje to hnedka svýmu týmu, ale ten vypadá, že ho to nezrušuje, oni jdou dál prověž, no tak proč by to zrušoval, když kuře to vyřídí sám. Kuře si vybral kuře. Mrzuté. A zase to samé, co jsem říkal minule, jo, ta akce, oni jdou gank k soupeři pod tier 2 věž ve chvíli, kdy jsou jakoby v nevýhodě a de facto prohrávají. Pardon, já ti jenom trošku upravili v tomhle, on ho tam stáhnul ten Betrider. Jo. Ano, oni tam jakoby se připravovali na to, že buď by chtěli to rozjet, po případě třeba aspoň pushovat, ale ten Betrider tam přišel, vzal toho Tuska a zatáhnul zpátky. Tato vyhraná akce pro raidovce znamená free Roshana, nevypadá to, že Elysium by to chtěli jakýmkoliv způsobem challengeovat. Podívejme se, jak se nám tohleto projevilo v grafech a tam je to úplně drastický, prostě 15 000 zkušeností pro raidovce, na goldy je to přes 10 000. Když se podíváme na ty itemy, tak tam je to markantní, prostě Kranich, ten si rozjíždí asi, předpokládám, Blade Mail, tu už má dokonce hotovou, T-Pack, ten má všechno, co potřebuje, rozjíždí ještě Black King Bar, jak už si řekl, kuře prostě má týků, má mana boty, oni jsou všichni enormně tlustý a Raid ten si prostě taky udělá víceméně co chce, on už má i itemy, který mu pomůžou utíkat, je enormně mobilní a je schopný tam rozdát i docela dost velký damage, takže Elysium se dostává do velice špatný pozice, ale pozor dole! No, ultina od Meduzy, pozor, teďka alespoň se jim podařilo Elysium zbavit se toho Axeho, teď kdyby vybírali ty netučný targety, což se jim částečně daří, ten Viper by podle mě měl se prát s tím Razorem a neměl by takhle utíkat, i když ono je to takový sporný, protože většina jeho týmu už umřela a nejspíš by to stejně nestihl. Já si myslím, že mohl minimálně tradenout kill za kill. Nejspíš by to nic nezměnilo na výsledku, protože Elysium píšou good game. Mrzí mě, že se jim na začátku úplně pokazily ty linky, no. Jasně máš pravdu v tom, že tam byl evidentní rozdíl v těch individuálních zkušenostech. Kranichovci to hráli tak, jak měli. Build těch hrdinů, jakoby co se skillů týče, i těch itemů, byl správný, byl přizpůsobený té situaci. Ty rotace byly perfektní, kuře vždycky měl u sebe port a portil, když bylo potřeba, já nevím, na midlu pomoct Razorovi, a nebo když prostě rozmístěval Vardy. To samý dělal Kranich. Kranich mohl prostě stát v lese prvních 10 minut a vyběhnout s díkou a říct, tak jo, kluci, já jdu gank. Ne, ale Kranich to prostě risknul a šel z toho lesa ven, řekl, já pohlídám runu, když to bude dobrá runa, tak to zkusíme na midlu. A tato aktivita, to bylo to, co dělalo ten rozdíl a to, co jim ve finále vyhrálo ten early game, nakonec i celou tu hru. Takže poměrně jednoznačná záležitost, zasloužená. Myslím si, že raidovci rozhodně i tady v této hře ukázali, že je to tým s obrovským potenciálem a to teda nutno dodat, že tato sestava je poměrně čerstvá, takže oni určitě ještě nějaký svoje mouchy vychytávají a nějaký svoje oblíbený picky hledají. Ale musím říct, že za mě to vypadá velice slibně.